tak my všichni víme, jak bude důležitý, protože nás nic jiného nebude zajímat než výhra, aby jsme se tomu titulu přiblížili a potom zvládnout ještě domácí zápas s Mostem a to bude pro nás nejdůležitější, ale žádný zápas v lize ani v poháru není lehký, ale já věřím, že prostě, když je dokonce už tak málo, že už se nenecháme pustit a zvládneme to. Jak tebe hodně povzbudil právě ten gól proti Liberci v posledním domácím ligovém zápase? Tak já bych nedělal rozdíly mezi góly, já jsem rád, že jsem dal gól Liberci, který aspoň zajistil bod, protože kdyby jsme prohráli, tak je to něco horší a za to jsem rád, ale já jsem rád za každý gól v lize a tenhle není výjimku a samozřejmě budu rád, když ještě nějakým přispěju a pomůžu Spartě k titulu. Ty máš nějakou vzpomínku na Olomouc, na nějaký předešlý zápas nebo nějakého konkrétního hráče, bývalého spoluhráče, něco podobného? No vůbec ne, já vlastně si vzpomínám taky, ani poslední zápas za Spartu jsem tam nehrál a vlastně poslední zápas v Olomouci jsem hrál asi ještě za Baníka a tam tenkrát jsme slavili titul, takže v tomhle mám vzpomínky dobré a kdyby se to stalo i teďka v pondělí, tak bych tam byl vůbec za to.